Další kategorie je žánrová. Zahrajeme si tady takovou malinkou detektivku z 50. let. Představte si ten noir. Tu krásnou atmosféru, toho těžkého, zahuleného vzduchu a do toho ty detektivy a tu zápletku a krásné ženy. Já bych vás teďka poprosil o dvojslovné téma, které byste chtěli vidět. O čem ta detektivka bude? O čem ta detektivka bude? Jak se bude jmenovat ta detektivka? Velký třes. Velký třes. Jo. Ano. Hezky. Velký třes. Poprosím libovolný počet hráčů, začneme ve dvou. Další můžou přibíhat. Thank you.
telefonu, jako byste jí viděl na vlastní oči. Já ji teď vidím na vlastní oči na té fotografii. A na sebe taky, těsně pod ní. Teda, sebe tady taky vidím. Chci, abyste ji sledoval. Já zjistil, co je to za parchanta. Já ho zabiju. Zabijete. Zabiju. Já jsem jí nájemný vrah, já ho klidně zabiju. Dobře, zabijte ho za mě. Dobře, já ho zabiju. Cvak. Co budeme dělat? Jessico. Ty ten prstýnek nemáš jenom na ozdobu! To nemám! Že já, slavný detektiv, jsem si toho nevšiml! Co tady stále toho hevčo? Šoféra si poznal jenom podle toho, jak přišel, a to i to slyšíš. Myslíš smysle? No, no. Jessico! Tuším, že někdo vejde! Přímo před vámi.